Ahoj, vítejte v Udělej si sám. Dneska pro vás mám dva nápady na narozeninové dárky pro kohokoliv. Takže mám tady různé sladkosti, pick-up třeba, a pak tady máme rittersportky. Tak vlastně ten dárek se bude skládat z těchto dvou krabiček. Větší, v té byly Rafaela, a potom menší, v té byly rittersportky. Tak. Krásně pasují do sebe. A zůstane tam takováhle mezerka, to je záměrně, uvidíte za chviličku proč. Takže sem samozřejmě přijdou teda čokoládky a i tohleto tam dám. Pak tady mám nějakou dekoraci. Ten vnitřní boxík, ten už je sám o sobě, tak jako je tam Happy Birthday, takže myslím, že to už je dekorace sama o sobě, a ten větší ozdobím unicornem. Mám tady dvojitou lobící pásku, tu použiju, budu ještě potřebovat nůžky a nějakou tady vyřezávačku. Takže nejdřív začnu tím menším a naříznu to. Použiju nůžky, takhle to nastřihnu. Tak, takhle to bude teď celý vypadat. Víkem se to dá takhle zavřít. Tak. Když se víčko sundá, tak se to takhle rozpadne. Tak teď tam přijdou ty závažíčka samozřejmě. A na to použiju ty malé čokoládky. Ale ještě tam nalepím tady tu svíčku. Takže ty čokoládky taky polepím tou oboustrannou lepicí páskou. Tak první krabička je hotová a teď jdeme na tu druhou, na tu vnější. Dole jsem to ještě trošku slepila, aby to bylo stabilnější. Tak a teď teda polepíme Tak, vnější dekorace hotová a teď vezmu znova tu oboustrannou lepící pásku, no a přilepím tam zase sladkosti. Mám tam vždycky dva kousky na každou stranu. No a do středu přijde tahleta krabička. A pasuje to úplně fakt perfektně. Musíte vytestovat, pokud budete mít nějaký širší sladkosti, jestli vám to tam bude pasovat. Já to mám úplně perfektní. Tak, když tu dáte první výšku, vidíte Happy Birthday. A já to ještě přilepím. Tak, drží. No a teď ještě to velký víko.
některý mi ještě zůstaly, tak jsem je nalepila nahoru, aby toho bylo víc. Takže máte spoustu možností, jak to můžete naplnit, jaký tam dáte sladkosti, záleží jenom na vás. Boxík vypadá takhle, myslím, že se to povedlo, že je to fakt moc hezký. Tady jsou ještě hvězdičky. Takže já doufám, že tenhle nápad se vám líbil, že ho použijete a je tady další nápad. Takže na narozeninový dárek budu potřebovat lepící pistoli. Pak tady mám takovouhle, takový papír tvrdší. To je 12 a 6 cm. Výška je taky 6 cm. Já jsem to takhle už předpřehýbala. Ještě tady mám takovýhle trojúhelníček. Tady je to 6. Tady 12. No a to se přilepí k sobě. Možná tušíte už, co to bude. Mám tady ještě lepící pásku obou stranou, mašličku a sladkosti. Mám tady jogurtky, mám tady kindervejce a mám tady MMS. Tak, sem dáme lepící, nebo vrstvu z té lepící pistole. Přimáčkneme k sobě, podržíme. Nepotřebujete nějakou speciální lepenku, ona nebude stejně vidět. Takže to je docela jedno. Teď se nám už podařilo to slepit takhle celé a teď ještě tam přijde ten trojúhelníček, takže zase lepící pistole. Podržet, přimáčknout. Tak, lepící pistol už nebudete potřebovat, budete potřebovat lepící pásku obou stranou. Takže proužek nahoru a proužek dolů. Tak, já vezmu jogurty, ale můžete mít úplně jakýkoliv tyčinky. Prostě tomu, komu to chcete věnovat, tak určitě budete vidět, co má rád, tak podle toho mu vyberete. Tak tady to trošku přečnívá. Tak já to ještě takhle zajistím. Takže další proužek. Tak, už to vypadá hodně chutně. Myslím, že už se všem zbíhají sliny. No a teď to trošku tak jako vypodložíme brouskem. Tak, tady je kindervejce. Musím se podívat, jak tam bude pasovat. Nejdřív tam dám tyhle ty M&M's. Nahoru vajíčko. A ještě to doplním.
Tak, dortík už je hotový a aby to krásně dobře drželo, tak ještě mám takovouhle růžovou mašličku a svážu to k sobě, ono to bude i líp vypadat a bude to i líp držet. Tak, a tenhle ten dáreček, super roztomilý, už je hotový. Jak jsem říkala, můžete použít úplně cokoliv, podle toho, co komu chutná. Můžete to mít pro nejlepší kámošku, pro maminku, pro tatínka, pro babičku, pro dědečka, prostě pro mladší sestru třeba, nebo i pro starší sestru, pro kohokoliv, pro bráchy. Takže určitě najdete někoho, komu takovýhle krásný dáreček můžete věnovat.